fantastický výkon. 23 let čekala naše země na tento triumf, jaké jsou pocity. Vy jste prožívali celé to drama na lavičce, tak byly to obrovské nervy. Já nevím, co je horší, jestli hráme na fandě, takže my jsme se skutečně užíváme toho posledního dupla, takže taky nevím asi jako, co je lepší, no, ale teď je to super, jo. Lucie, fanoušci byli za vámi, vy jste společně s nimi fandě.